Dobrý den, zdravím všechny diváky, kteří si chtějí poslechnout, kam si mohou vyrazit za kulturou v příštích dnech. Dnes vás ještě jednou pozvu do společenského sálu Mže na sobotu 13. dubna. Tento den zahraje k tanci a postechu cymbálová muzika Grajcar. Během koncertu budete moci ochutnávat dobrá vína z Moravy. Nezapomeňte, v sobotu 13. dubna začátek je v 15 hodin. Vstupenky si můžete zakoupit v informačním centru nebo v den konání na místě. Druhý den, tedy v neděli 14. dubna, pořádá Tachovský klub důchodců další taneční odpoledne. Příjemné chvilky při hudbě můžete strávit v restauraci Bailey's. Začátek je jako obvykle ve 14 hodin. Muzeum Českého lesa pořádá v úterý 16. dubna od 17:30 přednášku s názvem Osobnost Jakoubka ze Stříbra a jeho přínos husitské ideologii. Přednášet bude ředitelka muzea doktorka Jana Hutníková. V pátek 19. dubna pořádá město Tachov pětní akt v Urnovém háji. Zahájen bude v 19:30 večer. Další akcí spojovanou s oslavami osvobození a ukončení druhé světové války je bez pochyby Lampionový průvod k památníku na Mohyle. Sraz účastníků ve 20 hodin před budovou bývalého okresního úřadu v ulici T.G. Masaryka. Pětní akt začne ve 20:45 hodin u památníku obětí pochodu smrti na Mohyle. Nyní upozornění na promítání filmu Královský víkend. Tento film hrajeme v kině v úterý 23. dubna od 19:30 večer. Omlouváme se za špatný termín uvedený na plakátech a v Tachovských listech. Tak nezapomeňte v úterý 23. dubna. Na závěr připomínám koncert famózní rockové zpěvačky Věry Špinarové. Slyšet Věru Špinarovou naživo, to je zážitek, na který se nezapomíná. Legendární hity za doprovodu oblíbené kapely Adama Pavlíka zazní ve společenském sále Mže ve středu 24. dubna. Začátek koncertu je v 19 hodin. Vstupenky jsou v předprodeji v informačním centru na náměstí. Přeji vám krásný jarní týden a brzy se těším na shledanou.